Tradici vánočních betlémů založil v roce 1223 svatý František z Assisi v italské Umbrii. Se svými přáteli přivedl do jeskyně, kterou přeměnili na kapli živého osla i vola a zinscenovali tam betlém, v němž pak kněz sloužil první vánoční půlnoční mši. V Praze byl první betlém postaven pravděpodobně v roce 1560 a jak vypadal, nikdo přesně neví. Předpokládá se, že byl napodobeninou betlémské jeskyně s jesličkami, kde se Ježíšek narodil. Podle tohoto vzoru se jesličky začaly šířit do dalších kostelů a klášterů. Později jesličky opustily kostely a ujaly se na vesnicích i ve městech mezi prostým lidem. Betlémy byly papírové, ručně malované, vyřezávané ze dřeva nebo modelované z různých tvárních hmot. Zvyk stavět betlémy patřil tehdy k nejrozšířenějšímu vánočnímu zvyku. Betlém byl symbol Vánoc, ale v 19. století byl postupně vytlačován vánočním stromkem. Současné vánoční výstavy betlémů však ukazují, že betlémařská tradice je u nás dosud živá. Přesvědčit se o tom můžete až do 5. ledna v kostele na Nebevzetí Panny Marie v Ústí nad Labem, kde máte možnost zhlédnout na stovku betlémů.